Jako manažer řídím nejrůznější projekty. Nástroje, které jsem dosud používal, mi ale nikdy zcela nevyhovovaly. Mezi největší problém vždy patřilo získání přehledu o průběhu realizace projektu. Často jsme řešili i konflikty zdrojů a časové přetěžování lidí. Musel jsem také všem členům týmu neustále připomínat, které úkoly musí ještě dořešit. Poté jsem se dozvěděl, že Microsoft Project Professional 2010 mohou pro řízení projektového týmu využívat nejenom velké firmy, ale také střední a menší organizace. V tomto videu si ukážeme, jak lze využívat Microsoft Project 2010. Budeme mluvit o zdrojích a o sledování a řízení nákladů projektu. Máme vytvořen malý projekt s několika úkoly. U některých již máme přiřazeny zdroje, další pak vytvoříme kliknutím na zobrazení a seznam zdrojů. Máme zde zdroje pracovní, materiál a náklady. Po vytvoření nového zdroje se přepneme zpátky do Ganttova diagramu a tento zdroj přiřadíme k specifickému úkolu. Lze si všimnout, že u úkolu Nová databáze SQL máme takzvaně přetížený zdroj. To lze vyřešit například tímto způsobem. Zvolíme Přiřadit zdroj, jednoduše úkol od zdroje odebereme a přidáme ho firmě ABC. Případně můžeme využít grafický týmový plánovač, kde uvidíme jednotlivé zdroje. Červeně budou zdůrazněny zdroje, u kterých nastala kolize úkolů. Konflikta můžeme vyřešit přetažením úkolu myší na volný zdroj. Nyní se podíváme na směrný plán. Ten využijeme v budoucnu ke sledování rozdílů mezi skutečností a celkovým plánem projektu. Pokud už daný projekt běží, přepněme se na Ganttův diagram. Tady porovnáváme vývoj plánovaného harmonogramu s tím skutečným. V tomto diagramu si můžeme přidat také další sloupce. Například tak můžeme porovnávat náklady projektu. Zde vidíme, jestli se odchylujeme od našeho plánu. Opravdu doporučuji využívání vizuálních sestav. Ty vám velmi přesně vykreslí různé odchylky. Například zde je názorně vidět, jaké byly plánované náklady, jaké jsou ty skutečné a jak se tak odchýlily od celkového směrného plánu. Náklady na projekt se mohou jednoduše rozúčtovat a vytvořit tak výkazy práce pro jednotlivé řešitele a zdroje. Podívejme se ale také na propojení Microsoft Project 2010 s Office 365. Máme zde již částečně vytvořený harmonogram, kde u některých úkolů chybí doba trvání a je tady zapotřebí i doplnit určité vazby a zdroje. U doby trvání napíšeme například jen číslo a Entrem potvrdíme, nebo například napíšeme 1 týden. Samotné doplnění vazeb mezi úkoly lze pak provést jednoduchým tažením úkolu na úkol, nebo lze využít sloupce předchůdci. K doplnění zdrojů se přepneme na kartu zdroje a přiřadit zdroje. Jednoduchým označením pak přiřadíme zdroj na úkol. Podívejme se nyní ale na tzv. Směrný plán. Ten je velmi důležitý pro porovnávání našich plánů s realitou. Na kartě Projekt zvolte Nastavit směrný plán a potvrďte tlačítkem OK. Nyní pokud vybereme sledovací Ganttův diagram, uvidíme u každého úkolu 2 pruhy. První se týká směrného plánu, druhý patří skutečnosti. A nyní můžeme řešitelům zadat úkoly, na kterých mají pracovat. Provedeme to tak, že úkoly nahrajeme na zabezpečený intranetový portál, který je možno si pronajmout přímo od Microsoftu v rámci služby Microsoft Office 365. Klikněte na soubor Uložit a odeslat, synchronizovat se seznamem úkolů. Zde máme vyplněnou adresu s Officem 365. Po ověření si vybereme seznam, se kterým budeme chtít provést synchronizaci.
Office 365 je internetová služba a tak se na ní může jednoduše připojit jakýkoliv člen týmu, který potřebuje zkontrolovat a aktualizovat přiřazené úkoly. Na intranetovém portále uvidí řešitelé přehled úkolů. Každý řešitel tak aktualizuje stav plnění jeho úkolů. Portál může kromě seznamu úkolů také obsahovat projektovou dokumentaci. Veškeré dokumenty vztahující se k projektu tak budou na jednom místě. Velkou výhodou je možnost pracovat i v offline režimu. Opět provedeme synchronizaci. Změny, které jsme provedli přes službu Office 365, by se měly promítnout i do našeho harmonogramu v Microsoft Project. Nabízí se také možnost úkoly nahrát a aktualizovat z Microsoft Outlooku. Jedním kliknutím myši poté projektový manažer získá aktuální přehled o stavu projektu tak, jak je jednotliví řešitelé vyplnili na intranetovém portále. Názorně jsme si ukázali některé možnosti, které nabízí Microsoft Project 2010. Vyzkoušejte si ho i vy. Zkušební verzi najdete na www.microsoft.cz/project, protože každý řídí svůj projekt.